Práci zasraný. A dostala to doufám Zed. Ne, jak se já to dostala, že se na botu pokryl. To je v píči, ty vole, tohle. To jsou zmrdí takový, ale proč jdou zrovna na mě? To jsem jim udělal. A teď jsem v prděli, nebudu mít ani farmu, už to. No jo, tref si debile. To dáš. Proti Zedovi rozhodně ne. I když uvidím, no. Mně je strach. Mně stačí je poukovat. Mečkej ve. Super ti tam zase sedí v tým človíčku. Vede. Nějakej. Jsi smrtvá. Au. No, ona má kill bacha. Už ze mě. Aha. Ještě dostal taky vodský cenu, blbec. Výhovno, jak se to trefuje. Ty vole. Na botu se poukuje dobře, ale. Tohle není úplně. Moc creepů jsem měl před sebou. No, ty vole! Já se ho pokusím zabít. To je debil! Ale zabili jste, aspoň máte kill. Aha, no, to už není dobrý. No to je to, jak jsem vám to posral, no, hned ze začátku. Nevadí, stane se. Ne. Doprve. Aha, dobrý no, to je, já nesnáším tyhle ty zdety, to je furt zed. To nevadí. To vadí už právě, furt zety no, nejde proč ničemu ním nejde zedo. Jsem mazal úplně kretem. A takový divy, že ten zed blbej. Aha no, tak to je prohraná hra do toho. Tak má člověk hrát proti Zedovi. Furt dokola, každou hru. Vezmu svej na Zed, vezmu. Zvěru Zed. Hmm.
To je ten zet málem málo teď. Nezabil. Proč to někdo zabit toho zeda do hajdu? Ať budu mít česku. Já myslím tě, já myslím třeba Daniela. Mě se bekuje pryč. Nemám tam na bord. No, všechno vedle. Nevím, co už mám tady pod těm zemím. Hodinky, to nemůžu to vypítat. Zkusím. No. Tohle zkusím. Sorry kámo, ten byl tvůj. Já jsem říkal, že... Oh, dobře. Můžeš mi nám pomoct, přijde tam zet ještě. Dobrý, my jim tam jdem pomoct. Tady je zraj. Tady je nami. Tam ještě? Je tam ještě! Macha na zeda. Haha! Já nemám mám to. Tam jít, mám tam chodit, asi ne. Ho bych mohl zabít tohohle. Hej. Radši tam nechod, kámo. Mám ho! Do zeda ještě bych šel. I když on, ne, nemůžu, to je asi špatná volba. Ty jsi ho zabil, jo, v tom křoví, on tam... Jsem toho zeda, za tohohle jsem teďka zab... Ne, nechoď tam. Je tam Xayah a jde ti naproti. Nebo se aspoň snaží naproti. Ne, jde ti naproti, dobrý, jo. Jak to, že ta Varda se to... Ona tam dala ještě jednu? Jo, ona tam ne, ona tam byla Varda. Hej, já jdu back, jo. Trefil jsem jim, ale... Hele, já jdu back, já nemám manu. Garen se s tebou svapnul. Garen si to tady vychutnává na midu. To je damage. Come to break. Tě nezabije zeď. Garen je debil. No kam jako zmizel? Vidím ho. Pojď ho. Jdu, a já jsem daleko. Nevadí, já ho jdu z druhé strany. Macha má účko. Nemá. Nemá? A jdu. Nemá. Nemá. Já už běžím, běžím, běžím. On ho použil na Garena. Já to já nevím, já ale. Dohaj z důvě. Dělej, pojď, heal. Jo, ty nemáš heal vlastně. Nechoď ho. Tady je. On už ho má, za tebou. Zkusím, no. Ale neběží to špatně, viď, na ty plný detaily. To běží špatně na plný detaily. Mně to běží na ty plný detaily. Na very high všechno. Já chci tak zabít! Dneska. Se tam pustíme za muziku. Aha! No jo!
Ty, jo, mám účko. Nevím, dva. Pomoc! Zlové. Pomoc! Help! Oh. Zasraný, zamrzaný píču, skurvený, čurán. Pardon. Ach jaj. A mě to naštvalo, protože... Na Garen umřel taky samozřejmě, protože když kdyby ho ten Garen nedal ten kill ještě jeden, tak to... Na mid na 3, no. Útuk, hat kills, co to znamená? Něco, že jsi vzal. Chci dělat co to je. Žere postavu, kterou neumí, jak co? Jdeme zeda. To ještě vyhrajeme. Kazik si jde pro smrt. To stál ve opiči. Ta Sonja je easy postava. Jak kdy teda. Myslím, tam dám tenhle můj oblíbený song. Těch občas se mi to sekne, no to je na prd. Nevím proč. Tady je zeď, jo. Ne, Pantheon, Pantheon. Máte ho tam. Pantheon, tady je. To je čurák zasraný, zamrhlý. Pro mě. On mě zase zabil ten pzec, já ho prostě nesnáším, dejte splendor. Ha, double kill, fakt, na topu. Please. No. Mě zabil zase zec malým HPčkem, dítě. To je prostě trapná, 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 trapná. No, nejde ti to proti Zedovi, no. Nevadí. Zabít! Hit. Ježím už. A měli bychom víc brání. Já prděl toho. Vy jsi mě zrychlil. Aha. To v tom dám ten kill. Ona mi healne. Kurník! Vedle. Takový anulák. No já můžu jít back nebo mě zabije tady. No jo, zase mrtvej od Zeda. Ne, takový rage tam. Já tak mě to nebaví proti Zedovi, to je každá hra. Každá hra proti Zedovi. No. Mám Morovo, Mikona, je mě to úplně k ničemu. No jo. Mate spíše. Bá. Kurník. Dáme ještě vyhrajeme. Mám 1-5, zase mě to prostě jako skoro nebaví. To jsou sami zedi, pičoviny, hovna, asasin, blbý. Nikdo nemí rád midlanera, všichni jenom asasiny. Ne stejný. A to je midlaner, má jenom... Obojí je midlaner, i Zed, i Yasuo, i asasin. No vidíte, ale je to asasin, že já nejsem asasin, já jsem. Dej. Jako co bývá? Divn. Tak jako... On neumřel prostě! Do prdele! Namik, Sajan za tebou, Bacha.
kde jsou. Já jdu pryč radši. Prostě on ten zet nezemře. Musí mít prostě furt štěstí, lak nějaký blbej. Já prostě to. Nesmíš být na tu hru naštvaný. Mě nebaví jenom hrát proti Zedu, to je celý. A nebo ještě proti tomuhle dotkovi, který mi tam furt chodí, no. Samozřejmě, tak mě pojďte na ten nit, protože vypušovat nit, jo. Vypušovat nit, abych já vypadal, že jsem ten nejhorší hráč na světě. Moc. Garen nic nedělá. Ne, to je taky úplně nudák. Bacha, to je to zde po mně, no. Já jsem přežil! A teď máma, ho. A musím mít ale být. Co já budu mít taky málo. Cože? Jsem ti dal heal. Já to kašlu, ty zedu. Zed má damage, no. Klid, tak tě vyhrajeme. No, ten Zed prostě má killy, no, já udělám piču. Asi jo. Já mám 1-6. To nevadí. Myslí, že jsem šel pryč, přitom jsem tam zůstal, haha. Pomoc? Pomoc. Já už běžím, ale... Zase! Málo! Málo, málo, já už to nemám na to. Víte ten surrender? Furt všichni mají málo, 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 ale nikdo nezdechne. Nepomáhá. Prostě na to nemám už. Jo, tak co je s tím k... Jo, jestli je dobrý. Každý. Každý chodí, že je úplně někam do... Nepomoc, ale no tak. Já už nic nebudu, nedělám nic a... Nemá cenu, já cokoliv udělám, tak
Tak to je špatně, no tak. Nejdu nikoho hantit, mě děti tam sami, retardí. Pojď mi pomoct. Nemá cenu, já tam běhnu na to na vás. Ale mám na to. Debil. Mám killa, cože to? No jo, zase jsem zdechnul. Tak to zapte ale. Já nemám šanci, Lucian mi nepomáhá. Aha, tady, bacha, no tak drhněte. Jeden vás se nepomáhá. Já ne, já. Ty vole! Jako co to je, ten se, to je nějaký hacker, ne? Nevím, píčuj hlavně. Zap ho, no tak, pojď. Garen ho dá. No to je debil, on se zpomalí. Jak mu napsat, že Eho zpomaluje? Dobrý. Mám aspoň jeden kill, no, toho Gnára. Když už nic. Tak co to je náš tým? Stopte se, jdeme na ně, stopte. Běžím. Tam nejdu, fakt že ne. Jsem mohl mít promo. To nebudeme nic. Já možná taky, no. To asi ne, s 52 RP. Help. Oni fakt jdou po mně. Proč? Hned! Ale on nás do mě, dít jo, to je slabota, trapnutá. Lucian nemá heal nebo co? No, aspoň něco. Ne, utek. Tady jsou nebo tady? Nějak mohl být předchozí sezóny, tady ten člověk on. Jako kdo ten Zed? Ne. Lucian. Lucian, no. Já si pak tu realiku musím koupit, protože to se nedá. Proto tak na mě vítáš. No, jsem si koupil tohle. A jdeme. Stavím tanky, Sony. To je starý build, úplně ten prastarý. No, vydělal staty, kým se děte. Se nás ptáš, co jsme za ranky, když jsi s náma hrál? Jo. Kapes. Jo. Pojď, vykombíme, já jsem je teď zastunoval na chvíli, na 5 vteřin. Prdele. Krásný kytičky, který nejdou do nich. Hned někde bacha. Nerad, aby na mě zase někde nalít. Jdu. Mě nezabiješ, dede. No vidíš, já jsem mi udělal vůbec nic tomu, dedo. Ne. Garen nic nedělá. Jak to skáče furt, ale. Hele, to AD carry jsem chytil. K čemu to?
Ne, tady jdou, bacha. Já můžu pomoct. Aha, no, tak ten Lucian, ale dobře, no. Já prostě nedostanu víc killů jak ty dva. On ten taky vyžral Lucian, no. Tohle je prohra, protože ani jeden z vás nebrání. Já nemohu bránit, já jsem tím, který tam snažil pomoct, jo. Hlavně nesnáším Zeddy, musí se banovat Zedd, Katarina, nebo a dva. Já prostě nemám banu. Nula help, nula death, nula skill. Ne, teďka mi to moc nejde, no. A nevím, co je špatně, jestli mám blbej build, nebo stavit. Uč, jestli stavit pičoviny, nebo víš co, já nevím. Že to říká, nebo what? Já jsem mrtvý, kde nám neskočil ještě jeden blbý. To jo, dobře nám dal. Jak je open Zedd, tak je nebrat prostě Zeddu. Bude prostě nic jiného. Neleš, když ještě to zachránil. Já? Jo, vždycky se zvedli toho Zedda. Důležitý zabít. Buď Zaju nebo Zedda. Jsem ho zachránil teďka. Vrčně Zedda. Na feedě tlušná, nebo po případě mě je důležitý, no, nebo tady. Já jsem mu pomohl teďka. Ne. Vždyť jo. Mu nepomohl, tak je mrtvej. Mě už nenafeedí, takže já to mám 2-2. Okay. Na feedě tlušná, nebo po případě mě je důležitý, nebo tady. Je slyšet na tom streamu zvuk, jakože hry? Můžete zkusit začít experimentovat s buildama, víš co. Začít prostě stavit něco prostě a buď to vyjde nebo ne. Že fakt nevím, nemám. Snakey je v rankedu, ne? Ne, ten byl na mobilu. Aha. V chatu. Že jako nevím. Hele, tady bacha. Tady. To není dobrý nápad tam mít na něj. Ale je to gnar jenom, no. Je tady. Garen si nechal pušnout celou výjku. No já taky, jenže já ne. Bacha. Jako co mám dělat, jako mi řeknete. Jako jo,
Zabil mě, no furt, no, ten furt chodí do mě, ten Pantheon, mě to nezabí. Heh, taková osudová rána. No, teda nezabijete, protože tam máš kulky, že jo. Jaj. Já zdrhám. Tady. Lol. Ty vole. Kámo. Defujte. To je mrtka, no. Slušně. Jsme prohráli už, no. Jsem to prostě podělal s tím zedem, no. A hlavně, že jsem dal první celkých zájem, no. Je tam pro mě. Jdi domů čekat, kdy ty pro mě přijdou, určitě to neděláš, že jo? Bude najednou to začát dělat. No, já bych to už to dočím. Tak na to já mám úplně nic. Cože? A na Garena, na Garena, no. Dobrý, uf. Jaha, no, tak to je si děláš prdel. To byla hra hnusná, to dělá. Report, Garen. Report, já, vole. Možná tak to být, nikdy. Kurva. No, to je jedno. Hej, jedno, to hra jenom. Já měl taky skoro promo, ale minus 16, to. Kurva, tak to mám brát, jo, ale jo, je slyšet ten zvuk. No, to je jedno. To mám ale brát, potom. Nevím. Chce si zahrát ten. Jo. Mates. No ale nevím, jak se jmenuje ve hře. Máme normál. Byl lepší, ne? Ty jsi tam? Jsem tě nemohl najít. Jseš tam? Jo, když jsem tu. Jseš to na TS-ko spíš? Jak chceš ty? Já půjdu až příští, ok. Můžem ještě zkusit, no. To je normál, spíš. Ty nechce ranket už. Proč jsem dal ranket?
Tak můžeme jít ranket ještě, mě to nevadí, mě to je jedno, ať klidně. Jednou jsem nahoře, druhou po druhý dole, to je. Okej, okej, tak jo, tak ranket. Si vyber jinou roli. Dobrý. Jako než mít? Ne, dobrý, hraj. No mějte prostě, já nevím, buď mě to nejde, nebo chytám proti sebe nějaký furt ty samý zdedy, krávoviny, co proti toho. Buď když jedno Hruzet, po druhý Katarina, víš co, co nedá. Byl. Por. Vidíme. Na support. Everton Thorns je na support. To má kašle. Jdu support umí hrát každý. Tak to najde hru rychle. Na to. Zera support. Zera support, Everton are support, není pravda. Zera mid push spoke, to je krávovina. Budeš hrát přes ty, budeš hrát přes kytičky, je ti to k ničemu. Teď jsem hrál přes kytičky a bylo mě to na nic. Na nic a na nic. Push and poke, to je kráv... Push and poke, to je nesmysl největšího rázu. Poke zjera přes kytičky, když ti na jedno kvěčko od zeda umře, jo. Support plant, girl, zjera build mid utá. Nevím, já zkusím nějaký unikátní build, nějaký novej, úplně, protože já fakt už nevím. Se mi jiná sítička brát nebude, si mě chce hrát teda zase. Ale musím zjistit, co na ní mám stavit zase. Hlavně co funguje, protože koukám, že tenhle build už nefunguje a na short taky není nějaký zase návěc. Koukám, že ti to dalo do jungle. Nice. Zeda baní. Kde bude tam zase Katarina? Aha, tak Katarinu. A víš koho zabanuj? Katarinu. Aha, no to jsem mohl. Tak tam bude Yasuo. Teď ti tam půjde Yasuo. No, tak furt lepší Yasuo než... Prostě nikdo nehraje mágí, všichni hrajou asasiny, víš co? To? Já si vemu. Aha. Heizlos. Ty kdo? Ne. Tak jako klidně jungle. Já mám prděl, já si beru. To co umíš? Rumble, to je tak... Rumble, to je takovej blbec. Blbec, blbec. Tak si jen hlavně smájit. Jo. A ještě si vyměním runy, jo. Tak děkuju, že musím brát něco z AD. Pravdu. Já budu chodit, víš co budu dělat? Já budu stát v křoví a vždycky si počkám, až přijdou k tobě blíž. Já ti řeknu, co se teďka v téhle hře stane. To je APčko. Tenhle si koupí Magic Resisty HPčka. To udělá Zira. Hovno. To, co se dělá na záchodě. No, nic. Zira udělá hovno. No. Já nevím, co je APčko. Nějaký. No, panik piknul jsem Ryzeho, výborně. No. To není úplně dobrý. To není úplně dobrý, no ale Ryze, no. Panik piknul jsem Ryzeho, výborně, to je nejlepší vždycky panik piknul. Ryze. Place tam můžu, no.
No jo, já jsem vlastně mentál. Já proti... Bože... Já proti Zedovi mám brát... Exhaust. Kdybych vzal Exhaust... Já totiž zapomínám brát místo Ignitu, třeba Exhaust nebo jiný věci, že jo. No a jsme doma. Kdybych vzal Exhaust... jsme mohli vyhrát. Teď jsem si vzal Ryzeho. Nevím, co to dělá, nevím, jak se to hraje. Aha. To je zajímavé teda. Nevím, jak se hraje Ryze, takže to bude další loot vesta. Hlavně já si teďka musím odchytávat 1v1, no, což bude těžký. Tak jo. Magic. Benebut nemají být. Máme proti sobě Renektona, Leonu, Marauder, Ašku. Ašku, no. Aška není zase tak dobrý AD carry, nepřijde mě jako jasný. Že Paladins, není to hra přes Steam? To je ta, co jsme včera mluvili, ne? Jak tak hraješ ten Overwatch, tak Paladins je ta druhá, že jo? Jo, ale... Paladins je přes Steam, ne? Jo, je. Aha. Paladins beta, že? Jak je to velký? Nevím. Málo, dobrý. No já musím zase změnit scénu, no. Já jsem panik piknul, zase jsem panik piknul, rajte, oh bože. A tak... Nevím, jak se to hraje vůbec. Jestli jsem mým. Uvidíš. A tak maximálně to se prohrajem, no. No, asi tak. Tak co, Ela, nespadneš, akorát furt chodíš nahoru dolů. No. Nespadneš. No, bronzu to je výhoda. Až na to, že až budeš mít fakt málo, tak spadneš úplně. Víte, jo. Já jsem bronz jedna zatím. To jde. Já jsem silver. 4 skoro. Mohl být. Kdybych si na ty blbý zedy začal brát ty exausty, krucinál, na ty Kataríny. Čekej, až to tam bude příště, jak si to budu brát exaust. Ne ignite, exaust. Jsem furt zvyklý, že prostě na midě má být ignite, přitom to je blbost. Že jo? Na midě má být totiž ten ignite. Může být ignite, nebo exaust, nebo cokoliv jinýho. Jo. Jasně. Víš co, on by na mě totiž ten Zed nalít, abych mu dal tohle, on by se třeba lékal, abych ho mohl třeba ještě sešvihat, že jo, nebo něco. Že by mě to zachránilo, ale tak. No, moc tě to teda nezachránilo, v předchozí hře jsi tam umíral. No já jsem ho ale neměl Exaud, já měl Ignite. Hmm. Proti Talonu je dobrý Ignite, ale proti Zedu ne, a Katarině taky ne. Takže summoner spell bude ten problém, ne v buildu. Protože proti masteru se taky bere, že jo, exhaust. No. Když je master, tak exhaust taky. A když jsou sami takovýhle, co ti můžou nalítnout, nebo krávoviny, tak... Krom Talona, no. Talon je zase něco jiného, můžu se švihat, není problém. Jo. Nevím, jak se hraje s modrým šmoulou, ach jo. Tam to je nějak, že si stakuješ ten armor a ono, nebo ten Black Shield, že jo, něco co mám organa, jak si to tam můžeš narazit nebo stakovat a nevím, no. Ty vole.
Leonard s náma nějaký. Doufám, že to bude umět Leonard. LCS hráč tady. Mhm. Já bych to nakonec nepokazil já, ty vole. Uvidíme, no. Jsem jungle, tak pohoda. Tak můžeme pak zahrát Paladin, si ještě lolko jako dneska nebaví. Ne, jako dobrý, v pohodě. To nevadí, jak prohrávám, no. Jsem se možná zvyklý, no. A jak jsi zahrál střílečku, ty vole, co? Včera mě to chytlo, docela jsem tam dostával klepec, jako. To jsi viděl, ne? Jak jsem jenom přišel plesk. Přišel. Jo, ty drála ten Overwatch, jo. No, já mám i Overwatch i Paladin. Proč jdu na mid? Sorry, zvyk. Já jdu na blůčko. Mám rejžáka, no to bude, ty vole. Easy, jestli to neumí. Jo. Já si půjdu pro rejži jako první. Jo, ty seš rejže, aha. No, já to neumím, no tak to je easy pro mě. Ty ho neumíš? A proč ho bereš? Ne. Protože jsem tady kliknul. Kámo, nemáš hru Mobile Legends, že jsme zahráli? To nemám. Jo, jasný kámo, zatím čus, měj se Matez. Uuu, jako já už je hodně už. No, už je 18.33, ale já poslední, jo, ale... Pak už jdeš, jo. No, uvidím, no. Musíš jít. Rejže, počkej na mě. Cože mě dál? To opravdu jo. Dobrý plásla. Já už jdu. Možná. No už je tady drak. Co rychlý. No tady jdu skákat ze chcí. Mě baví nejvíc. Na Rengarovi. No, hezky to začíná. Kolik máš životů? Eko, Ečko má málo životů. To mi líbí. Musí jít sem. Bych ho trefil. Tak 3, 2, 1. Nemusí. Nemusí to vyřešit. Bacha, je tady ten, look. Jako Warwick, jo? Jo. Na který straně, nahoře. Takže Warwick na mě počká na blůčku. Tak to jim nedaruju, já jdu na bot, kde jim to spolu. Teď! Já musím mít back. Zůstal jsem mu dál, neříkám nic. Do prdele! Ne. Je tam, no. Jde back. Finnul jsem Ečko. No on má 21 creepu, já prostě 13, já nevím jak to dělá. Nevím. No jo, on je to totiž jenom pod turety. Tak to jo.
Pardon. Asi ze mě děláš srandu, ne? Možná půjdu až na 6C gang. To dřív ani ten gang nepůjdu. Pak máš tady Warwicka. A on se bojí. Echo. Už jsem docela dál. Jo jo, já jdu na top. Asi mě vidí. Nevidí. O! Dobrý překvapení. Nejde, debil. Můžu mi fakt nejde pomoc. Kemper vl. Rumble nic nedělá. Zmrdskej creep zasrl, pardon. Pitomej creep. Jo jo, jasný, pohoda. Jak jsem si nějaký způsob, jsem si na taková štít, nevím jak, ale to je jedno. On mi zase vybíjel do Flamera, no vás. Ne, mama, my máme dobrý, ne, oni mají dobrý, my máme právě toho Rambla. Nevadí. Rumble co dělá? Co dělá? Kus kokosa. Jo, takhle se to musí. Dobrý. Pomoc! Hej, rejže, živá nebo ne? Já jsem živý. A, jo, pojď, dělej, pojď. A, ne? Ten Rumble přišel pozdě. Mám. Pojď double kill, kámo. No ty vole, on to mine. On to mine. No, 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 nice, upal ho. To je ono. Tady je někde ten. Ještě nemám ten item, co potřebuju. Mám účko, já můžu nějak portovat, nebo tak nějak. A to je docela seru 0-3. Dlouho jungle nehrál. Klidu, klidu, já tam budu chodit ultinou za chvíli. Stačí si chvilku počkat a ten topper by mohl bránit linku. Dobře, jdu jí bránit já. Ber jak si neumí bránit linku. Ano! Nice, pěkně.
Já mám ultinu. Což je dobrý znamení. Pro vás. Hmm. To je zajímavý, panik piknu Riser ho a najednou mě to jde. Ale jak si vezmu to, co hraju, tak mě to nejde. Hm. Jo, jde ti to 2-0. Tak nejsem do mě jako úplně úžasnej, no ale... Furt je to lepší, než když jste měl se zrovnou a kterou. Kdo? Ty. Chybí mi tady to fér. Dobře, nechybí, je tady. A to jako, to je zmrdovina, on má prostě mi pomoc. A místo pomoci se jde zabít okry. To je debil, kam to chodí? Kam to chodí, proč jde na stranu těch minionů? Nice. Ale má málo zase ten blbec. To pér nebo? Ne, jako. Hej, já jdu pro draka, jo, aspoň. Offlane je v prdeli. Úplně. Měl bych sundat tu Ashku. On mi pomoc. A ji nedám. Solo. No já nemůžu, já nemám toho IK na lávo. No, jde ti tam jungler. A jdou asi draka. Nejdou. No, on šel sám Warwick, uvidíme, se tam podíváme. Takovou menší Wardou. Jo, je tam ty vole. Paráda, teď mě ještě zapadá. Choneme! Tak jo, stuní ho. Bacha, ze zadu jde. No, tak ho pojď zabít. Jako, který nejde, okej. Okay. Nevím, hele, on se vrací. No, dělám, vrací. Ne, on nás láká do pasti, oni tam budou určitě jeho. Po skoci. Botu. No právě. Mám ho! Ten je mrtvej už. Ne. Jo, dobře. Botlane. Dobrý. Nice, pojďte to pushnout aspoň. Dobrý no, botlane to trošku feed. Já mám při... za Ryzel, co to je za blbo. No, ale pušuje ti věžku, jo. Mě být rychlejší než ono. Asi ne, protože Renek to na topu. Pušuje si věžku. Oni pušou ale dvě najednou. No tak já už běžím. Takže já to mám rychlejší přes mě. Já jdu mít, zabiju ho cestou a půjdu ještě na top. Jo, on ten nehraje asi. Ten náš. Ten to dýka je AF. Hej, Echo si myslí, že mě zabije. Ale nezabije. No, jo, mám ho, ale zabili mě taky, no. Ale aspoň, že jsem ho zabil, no. Máme šanci, když je jeden A. Což tam nemá blbý score, to má 3-5, ale jak... Nevím, co mu jebe, co mu jebe. Mohl by začít hrát, ale... No. Že mi tě pustají, to je prohra. Měli jít zapůj. Nebo ADC. To nebylo. Většina ADC ček není tak dobrý. Bot je v prčicích. Ne, nevadí. Stane se. Poru. Ne,
Machavor, vej. Tady někde. To ještě někdy dám Vardu. Warwick. Ale. Ahoj. Chci upíl, ale. Ne, abys mě nechal zapít. Najem! Tak to je blbec, bože. Já jsem ty nevíš, že to používáš Ečkem. Počkej to. Počkej to štítko Ečko, nebo to. Když si máš. Máš tam ty runy. Runa má ten získáš štít. Nějakým tím spelem používáním. Já to vím, že on si nějak stakuje štít, že jo, ten Ryze, ale nevím jak. Aha. Tak teď je to posraný, no. Nevadí, já tam naběhnu a zabiju je. Možná. Třebuji už tu AP bodku, žádnou kůlu dám na AP bodku. Máru zabít toho zmetka, no. Ale nejsem prostě malý Ryzer, já nevím. Můžu být rád, že mám aspoň takovýhle spore. Neotravujte mě, hoši. Ruchči mi dozadu. Dobře jsem je patrolil, co? Aha! Už myslíš, že jsem žil trik? To je v prděli, takže jo. Tapte je ty ba... No, ty to Warwick tahá prostě nás. Penta. Ten můj má ale 3-1, že jo? Ten mu zabil jedno. Jo, report to. Já mám aspoň 5-3, když už nic, no. Co je takhle všichni mutnou dementy? Jaký Caitlyn napsala? Roomblaze, AFK. Pokud chtějí hrát ty vole ranket, tak by neměli čumět na porno. To nem. Já fakt tak nevím, si ale dělaj píču ty vole, podle toho to nem. Jo, travu. Super. A? Kurva, kleště. On nám nepíše vůbec, co jsou. Ten Rumble. Ach jo. Jo, jasně, běž se najíst, kámo. No, z 5-1 mám 5-3-4, jo. Možná přijede kámoš. No, no, on ho vyžral, kokot vychcanej. No, aby vyhrál. Aha, no. Tak on je tak fídlej, že už prostě s tím Renek... To už nedáme, protože on to, on je AFK. On je AFK a nemáme šanc. A už pak nejdu hrát, já to kašlu. Tak jsem zase spadnul tam, kde jsem byl včera, ještě. No, ještě mám víc. Už
se nedá. Zase jsem se s ním zabil navzájem, tak to je máš. Koho jsi zase zabil navzájem s kým? Tím Renektonem zabil navzájem. Renekton totiž dává ale kvěčkem to... nehoráznej damage. No dává bomby, že jo. Když nějaký armor koupit. Co když jsme dali normálky? Já na to baka šlo, až nejdu. Normál game. Jako full team. Okay. Chápeš? No už ne, no jasný, ale už pak nejdu. Mám dost tohohle. A co, střílečku ne? Ani taky nevím, ale nevím, co bych dělal tam hrát, že to má. Už se ti nechce hrát, jasně. Oh, no, shit, já jsem se teď zapil. Vybore, tak ty děláte prdel už, kurva. No. Já to mrhám toho debžota. Debžot AD carry, debžot to. Debžot tam a debžot tam. Pojď to dáš, kejte to. Kill pěkně, máš, nemáš. Lol, never best. On se tam ještě edgeknul. The top ADC and support to jej zapiču. Jako já nejsem taky nějaký. Zase ti to ujelo. Já to vím, no, to ty jich nic, no, to je. Ta hra stojí za hůř, no. A někdo mě tady kouká, jeden člověk. No, mě taky. Přitom já tu damage ale mám, tak jak to mám, ale bohužel nic, ale nemám to. Jak na ty lidi použíš to? Ne, no tak běžte do hajzlu. píčovina. Hrajou takový mentálové. Takový mentálové hrajou, to není možný. Chill, pohoda. Já jsem taky nehrál úplně minulou hru, vím, že za to můžu já minulou hru. A tuhle hru se nic nemůžu. Zahrál, jak nejde pomůžu. Dokonce jsem si toho zmetka i vyndal. Že top je problém. Prostě top. Nafídl toho dedutce. 22-5, GG. Prostě my bychom museli hrát, tak jo. Tak když, víš co, tak já bych musel být na topu. Já jsem napsal být... tomu. Snakey mu jestli nejde pak hru. Že nemůžeme být třech ranky. Normálku, anebo půjdeme flexus. Hele, Mates je tady už. Jsi tady? Já jsem koště, já jsem to vypnul zase. Takže jo. No goose. Jak error? Snažím si pojít do loko a nejde to, píče. Teď někde musí být, vole. Channel.
Je, ono tam nejde napsat prdel. K tomu napíšu. Tak jsem napsal sranda, no. Mohu zahrát to ještě. Tak.